první bych vám chtěla ukázat tyhle šaty. V zimě se moc šaty nedají nosit, ale tyhle jsou hezky zateplený, takže když si potom vezmete nějaké teplé silonky, tak to vypadá moc hezky. Dala jsem si k tomu tady ten pásek, ten je mimochodem taky s About You, jsou krásný, příjemný, pohodlný, vypadají hezky. Já mám doma samé černé pásky, takže jsem chtěla vyzkoušet nějakou jinou barvu a tohle je z pravé kůže, tenhle pásek je od značky Levis a právě se mi hrozně hodí k těm šatům, takže takové pěkné kombo. Já jsem chtěla nějakou mikinu bez kapuce a když jsem viděla tady tu mikinu, tak jsem se do ní úplně zamilovala. Hlavně v zimě je zateplená, má tady ten kožíšek, což u mikin miluju. Je strašně příjemná, hlavně kvalitní. A je to teda od značky Tommy Hilfiger. K tomu jsem se objednala i čepici. Mně se líbí, že tady ta značka Tommy Hilfiger je nám tak jako detailní, vypadá to pěkně, já jsem si ty čepici teďka hrozně oblíbila. A to jsem jako neměla ráda nošení čepic, takže tuhle teď nosím ráda. Pak tu mám další čepici, všechny moje čepice jsou prostě černé, chtěla jsem nějakou světlejší barvu, ať nemám všechno jenom černý, takže jsem si vybrala tady tu krémovou. Můj objednávce nesměl chybět svetr, protože kdy jindy nosit svetry než v zimě. V zimě jsou svetry prostě nejhezčí, nejlepší a vybrala jsem se ho hlavně kvůli tady těm rukávům. Tahle čelenka je za mě must have v zimě, protože když chcete mít culík, tak si nemůžete vzít čepici, ale já mám zima na uši, takže to vyřeší tahle čelenka. Já už mám doma asi 3 a tahle teda pěkně zateplí. Nejlepší kousek z téhle objednávky je určitě tohle tričko, já mám hrozně ráda značku Champion. Hlavně to zase je tak jenom jako detailní, je strašně příjemný, pohodlný a to tričko prostě miluju, nosím ho furt. Takže tak. A mám, co jsem objednala, tady ten kabát, nemůžu vám to ukázat na sebe, protože mě je to samozřejmě velký. Ale určitě se podívejte na ten odkaz, tam budete mít více fotek, hlavně mě se líbí extrémně ta barva a pěkně zateplý, je dobrý do zimy. No a poslední věc je tahle mikča, zase krásně příjemná, teplá, tady se teda i uprout, pokud byste to nechtěli tak volný. A může to být teplákovka, jsou tam k tomu i tepláky, takže to si můžete k tomu dokoupit i tepláky a je tam ve spousta barvách, tak vám tady dám odkaz, tak se můžete mrknout. To by bylo z dnešního haulu všechno. A pokud se vám něco líbilo, tak to fakt objednávejte hnedka, protože spoustu věcí je tam vyprodaných a vyprodává se to opravdu rychle. Takže kód je Amy 15, 15% sleva a platí to pouze dneska a zítra. Takže jo, a ještě jsem chtěla říct, že to platí i na zlevněné kousky, takže pokud je tam už nějaký kousek zlevněný, tak s mým kódem to budete mít ještě levnější, což mi přijde super. Takže krásné nakupování vám přeju.